Bylo to trošičku hektický, ale nicméně i přes ty problémy se dovedlo opravdu udělat hezkou trať a myslím si, že jednu z nejhezčích za posledních 5 let bych to tak viděl. Líbí se mi ta jednička, i ten šotol, je to všechno v srdíčku. Krok za krokem, učit se. Tady to bylo vždycky hezký, že rovně krásná vždycky, ale dneska to ještě ještí, hlavně v tom úzkým tam. Bylo to pro nás úplně novinka, jakýkoliv noční průjezd, bylo to super. No, noc mi vyhovala nejvíc, to je takový zpestření těch závodů a je to lepší než ve dne, podle mě. Hele, vyspali jsme se dobře, sice krátce, ale dobře, do druhé etapy jsme nastoupili celkem slušně. Měli jsme trošku problémy nějaký s turbem, se nám povolovaly se nám s vody furt, praskly nám tam nějaký štefty. Tratě jsou krásné, náročné, samá zatáčka, tím pádem nám to vyhovuje. Strašili nás přehánky, nakonec jsme obuli měkký řízlý gumy, což bylo špatně, jako, což jsme zjistili hned na první RZ-tě. Radomská rally se mi líbila velice, z RZ byl moc pěkné. A výsledku v podstatě ještě asi nevěřím. Spadek.